Díky za tu včerejší večeři, byla úžasná. Jo, v pohodě. Mimochodem, kde je tvůj pes? To byl včera k večeři. Děláš si ze mě... Hej lidi, mám nové posily pro svou politickou stranu, podívejte. To, že se vykopalo několik mrtvol, ještě neznamená, že se jich účast a hlasy počítají. A za kterou politickou stranu je tady tenhle týpek? Pokud Ahojko. ještě jednou řekneš ahoj koblížci, tak tě narvu do detičky na dřevo. Dobře, Koloušku. Ty jsi vážně nevšední případ osobitosti. Myslíš excentrik? Dalo by se to tak říci. To se obvykle časuje podle vzoru. Já mám nezávislou mysl. Ty jsi excentrik, on je padlej na hlavu. Můžeš mi připomenout, proč je tady pro nás v diplomatickém oddělení se skřesel? No to víš, je to strašná dřina uhlídat dalších 18 lidí z ostatních oddělení vlády. Nemají ti lidé právo se rozhodovat svobodomyslně? Ve své podstatě něco takového mají, tedy pokud to neznamená další válku. Ta stavební válka nebyla tak příšerná. Děláš si srandu, někdy z toho mám noční můry. A proč tu nemáme vzdělávací oddělení a zdravotnické oddělení? To je přece jasné. Nikdo na tomto serveru nevyužívá vzdělávání ani zdravotnictví, tudíž je zcela zbytečné nad nimi zavadit jakýkoliv dohled. Vážně chcete, abychom tady postavili tak dlouhou trať metra? Ano, dopravní oddělení to již schválilo. A co má to ekonomické oddělení? Ekonomické oddělení je zde pouze o to, aby nahrabalo co nejvíce peněz a surovin. Teprve poté ostatní oddělení vymýšlejí, co s tím dělat. Jakou roli v tom hraje diplomatické oddělení? To akorát rozhoduje, kdo to oddělení obsadí po volbách. Myslíš, že private login bude stačit na zabezpečení vládní budovy? Pokud to překoná někdo neoprávněný, tak je David Copperfield. A co takhle hacker? Neboj se, Jima Hacker už nikdo volit nebude. Když nad tím tak uvažuji, ekologické oddělení by se klidně mohlo sloučit s tím ekonomickým. To není dobrý nápad. Je to naprosto nemyslitelné. A proč tomu tak je? Už takhle má ekonomické oddělení příliš velký podíl moci, tedy chci říci práce. Proč vlastně máme tak krátký volební plán? Protože jenom tyto dvě věci jsme schopni splnit. Aha, tak proto nenavrhujeme změnu verze serveru na 1.8 a neřešíme problém spojený s občasnou neschopností sbírat věci ze země. Přesně tak. Abys nezapomněl, správné oslovení našeho nového arcibiskupa není vaše extáze, i když ho po smrti čeká cesta na nebevzetí. Dobře, ale stejně nechápu, proč byl vybrán zrovna on, když není vůbec zbožný. Podporuje Soldiera Generalissima a to postačí. Ale co Bůh? To není důležitý? Podívej se na to takhle. Soldier Generalissimus je od naší náboženské sekty neodlučitelný. A Bůh je zkrátka tím, čemu se říká volitelný doplněk. Velmi zajímavé, ale musíte o tom zrovna mluvit na pohřbu mého otce? Budeme muset vyměnit zdejšího vyučujícího. Proč? Vždyť je to velký podporovatel naší české vlastenecké strany. Ano, ale neustále tady usíná. A neusínají zde všichni? Ano, usínají, ale ne když přitom mluví. Ale ne, to je ten z české šlechty. Hej lidi, přináším dobrou zprávu. Máš AIDS? Ne, jde o to, že jsem pochopil ženskou logiku. Bezva, víš, ale že kdybys pochopil logiku voličů, nebyl bys v opozici. Je tu ještě něco, co nevím? Z toho by vznikl hodně dlouhý seznam. Proč vlastně stavíme tak úzký chodníky? Protože je lidé využívají více než ty širší. Když na ty širší se vejde víc lidí. To ano, ale sem tam si někdo řekne, že ty širší používá moc lidí. Z tohoto důvodu sem tam někdo se rozhodne použít úzkou uličku. Problém nastane, když tento nápad dostane více lidí naraz. Takže ty široké chodníky se nevyplatí sebe, protože je téměř nikdo nepoužívá?
Tato otázka obsahuje stejnou odpověď jako ta, zda dopravní prostředky mohou jezdit doleva. Ta těžební oblast na východě Severu už mele z posledního a přesto pořád vydělává. Dokonce už tam ani nemusíme posílat tolik jídla i přes nárůst pracovních sil, to ti pracující drží hladovku. Ne, jenom v těch vykopaných tunelech pěstují houby. Velkou část jedí a zbytek prodávají. Gratuluji, vyhráváte druhou cenu. Máte možnost vstoupit do české šlechty. Já bych ty lidi raději nakopal do... To nemůžete, to je první cena. Možná by se česká šlechta a křesťanská unie Čech, Moravie a Slezska měly zdát účasti ve volbách ve prospěch ostatních politických stran. A jak by se to mělo udělat? Tím, že by první skupině někdo řekl, že jsou to teroristé a té druhé, že jsou to vymité mozky? Takhle květnatě to být nemusí. Ostatně ne. Že by to nebyla pravda. Abych změnil téma, proč zase žereš ten tatarák? Minule si kvůli tomu měl průjem 3 týdny. Je chutná. No, ty se žereš snad všechno. Včera u mě ten vývar. Vždyť to bylo žrádlo pro psy. To vypadalo jako gulášek. Pane starosto, to bude úspěch, až se otevřete nový dopravní spoj. Ano, to bude skvělé, až na to, že se o tom nikdo nedozví, nebo je to napsané téměř nikde. Pane starosto, příliš to berete k srdci. Já osobně vím, co kdo čte. Opravdu? Oznámení serveru čtou všichni, kteří sem přijdou a zůstanou déle než 20 vteřin. Pravidla serveru čtou mentálně postižený lidé, kteří si z nich dělají jenom srandu. Pracovní předpisy čtou lidé, kteří tento server v posledních několika letech budují. A zákony Tomtexovi, říše, čtou jenom ti, kteří se zde opravdu nudí. Jistě, ale kdo tady čte nejnovější zprávy, které se netýkají ani jednoho z uvedených? Pokud je někdo čte, tak o tom nevím. Ještě jsme nezapsali. Do vlastní budovy mimo Tomtexovu říši a Dartonovo království. Proč? Už takhle je to velká ztráta času. Myslím, že tady kolega chce, aby zapsáním toho zbytku vznikla úplná ztráta času. Chápu, jsme pátým kolem úvozu. Ne, kde pak? Pola bez něho pořádku tvořím až 7 z 8 oddělení vlády serveru. Včera jsem potkal v hospodě jednoho šílence. Chtěl koupit kostel? No. Řekl, že bude volit českou šlechtu? No. Šel platit daně a měl z toho radost? Také ne. Tak co provedl? Objednal jsem nealkoholické pivo. To je hrůza. Zdražily sušenky. Ještě hůř. Jeden šílenec mi řekl, že přijal členství v české šlechtě a chce jít do voleb. A jaký je vlastně volební plán této politické strany? Za prvé zrušení voleb a za druhé rozšíření podzemní dopravy. Takže přesně řečeno, první nápad znamená sebevraždu ve volbách a ten druhý nápad mnohem lépe zařídí česká komunistická strana? Jistě. Nejhorší na tom je, že ten šílenec je náš nový soused. Tenhle svět je prostě malý. A svět není malý, jenom ty si líny pohnout se dále než do McDonaldu. Přemýšlím, že bych si založil vlastní politickou stranu. A kdo jsi? Ano. Ty se jmenuješ Ano? Ne, já se jmenuji Kdo. Ty se jmenuješ Kdo? Přesně tak. A jak by se jmenovala ta tvoje politická strana? Ano, přesně tak. Co? Ty znáš i její volební plán? Tak počkej. Ty se jmenuješ Kdo? Tvoje politická strana by se jmenovala jak? A měla by ve volebním plánu co? Přesně tak. Kolik jsi toho vypil? Bylo to jenom 10 piv. Promiňte, že vás ruším, pane starosto. Jde o naléhovou záležitost. Nemůže to počkat. Zrovna řeším nové zbrojní zakázky. Pane starosto, tohle je mnohem důležitější. Tak o co to jde? Jde o vánoční blahopřání.
Už to nelze odkládat, pokud to všechno máte stihnout před štědrým dnem. Která jsou která? Toto jsou pro naše obyvatele, toto jsou pro politické strany. A ta největší hromada je pro koho? To nejsou vánoční blahopřání, to je toaletní papír. Už nevím, kam jinam ho dát. Tak, to bylo z našeho volebního plánu bod číslo 7. Máte k tomu někdo nějaké otázky? Můžeme tuhle schůzi ukončit. Jsme tu tak dlouho, že jsem kvůli tomu již týden střízlivý. Pokud prohráme volby, nebudeš mít plat, za který bys mohl chlastat. Cože, my jsme za to placeni? Co je nového z hlavního města? No, řeší se spousta témat. Například? Bezpečnost, ekonomie a podobně. A co aktualizace severu na verzi 1.8? Diplomatické oddělení řeklo, že by to mělo probrat výzkumné oddělení. To ale odpovědělo, že na to potřebuje finance od ekonomického oddělení a tak dále. Přirazují si to jako horkou bramboru. Ještě hůř. Je to jako granát s vytaženou pojistkou. Proč? Ten problém nejde vyřešit? Ti politici tady nejsou od toho, aby ten problém vyřešili. Ale aby vysvětlili, proč ten problém vyřešit nejde,